Brčka nemusí být jen napití. Ukážeme vám hned tři netradiční typy k jejich využití. Pokud jste nedojedli chipsy a chcete je zachovat čerstvé, tak rozstřihněte brčko, nasuňte ho na sáček a postup zopakujte. Teď už chipsy do zítřka nezvětrají. Máte u počítače spoustu kabelů a nikdy nevíte, který je ten správný? Existuje jednoduché řešení. Opět podélně rozstřihněte brčko a nasuňte ho na kabel. Fixou ho popište a už nikdy se nespletete. Brčko se dá použít i místo krytky od žiletek, když se vám ztratí. Ustřihněte kousek, stejně široký jako žiletka. Rozstřihněte jej podélně a nasuňte. Už nemusíte hledat krytky. Napište, jak se vám video líbilo, dejte like a odběr a pro největší výběr brček koukněte na Heuréku.